V následujících několika minutách si představíme povedenou hru Matchem, která využívá jak dotekového displeje, tak i kverc klávesnice, kterou N97 disponuje. Hra je velice jednoduchá. Stačí spojovat stejné obrázky, které jdou v řadě nebo ve sloupci za sebou. Úkolem hry je najít co největší počet takto jdoucích obrázků. Vlevo nahoře se vám zobrazuje aktuální skóre. Když ťuknete na nějakou kombinaci obrázků jdoucích po sobě, vedle se vám zobrazí skóre, které za ně dostanete. Vedle je poslední nahrané skóre a napravo od něj je vaše největší skóre. Nakonec malá omluva za zvuk, ale k dnešnímu večeru se u nás spustila bouřka, takže s tím nic nenaděláme. V sledující videonahrávce se podíváme na aplikaci Level, pomocí které uděláme z naší N97 vodováhu. Aplikace využívá vestavěného čidla, takže stačí s telefonem pouze hnout na jakoukoliv stranu a bublinky reagují.